Příštích 10 minut v našem vysílání bude patřit Expressu 9. městské části. Jsem ráda, že se díváte i dnes. U televizních obrazovek vás vítá Michaela Dragounová. Hezký den. 5. května 1945 proběhl v ulicích hlavního města odboj proti fašistickému režimu, známý jako Pražské povstání. Jedním z míst, kde se ke konci války boje odehrávaly, bylo i okolí Vysočanského vlakového nádraží. Řada osob tam tehdy v boji za svobodu a demokracii položila své životy. Jejich hrdinské činy připomíná pamětní deska, která byla po rozsáhlé rekonstrukci nádraží opět navrácena na své místo. Druhá světová válka za sebou zanechala miliony lidských životů, mnohé z nich vyhasly přitom úplně zbytečně a nesmyslně, jak už to v případě válek často bývá. 5. května 1945, kdy už se schylovalo ke konci války, probíhal v ulicích hlavního města protifašistický odboj, známý jako Pražské povstání. Jedním z míst, kde boje probíhaly, bylo i vlakové nádraží ve Vysočanech, kde tehdy položila svůj život i řada železničních zaměstnanců. Praha 9 jejich odvážné činy nyní připomíná. Ve Vysočanech jsme už dali všude věnečky na pamětní desky a vlastně na válečné hroby těch obětí Pražského povstání je tady celkem dost, protože tady ty boje byly velmi tvrdé, protože v ČKD tehdejším se vlastně i vyráběly zbraně, dokonce se vyrobil jeden lehký tank. V nádražní budově bývala také umístěna pamětní deska, která ale byla během stávající rekonstrukce nádraží odstraněna. Po domluvě se správou železnic nechala Praha 9 desku vyčistit a znovu umístit v nádražní budově právě v den výročí Pražského povstání. Další deska je umístěna venku před budovou a připomíná osud Rudolfa Daleckého. Rudolf Dalecký byl šéfpilot vlastně z Avie, byl to voják, takže šel vyjednávat tady z posádku obrněného vlaku a byl zákazně zastřelen, že povstalci samozřejmě, kdyby se jim zdala tato posádka, získali by zbraně. Obrněný vlak by byl jistě velkou silou v povstání, ale bohužel to dopadlo, jak to dopadlo, a jsem také rád, že jeho si můžeme znovu připomenout, že se podařilo desku vrátit na původní místo. V současné době na Vysočanském nádraží probíhají dokončovací práce po náročné rekonstrukci. Cestující se tak mohou těšit na modernější a komfortnější prostory s bezbariérovým přístupem pomocí eskalátorů a výtahů z podchodu. Přestože je nádraží zcela nové, řada původních prvků zůstane přesto zachována. Půjde například o zachování části podchodu ze 70. let 19. století s dlážděním. Z podchodu se také zachovaly původní kameny. Původní podchod byla jakoby stoka, byla to taková tady vysočanská stezka odvahy, kdo tím procházel, tak z toho se vzaly kameny a ty kameny jsou vlastně tady v těch sedátkách a ještě by vlastně, pokud mám správné informace, tak až se to kompletně dodělá, tak vlastně zástupiště by mělo být vidět podchodem vlastně prosklen ten kousek tohoto podchodu vlastně té dlažby. Městská část Praha 9 zároveň v okolí nádraží otevírá novou naučnou stezku, která vede po modré a žluté turistické značce. Součástí bude také informační panel, který byl při rekonstrukci sundán. V plánu je nová grafika textů a lidé se z nich budou moci dočíst o historii nádraží. Dokonce to bude doplněno i QR kódem, kde tam jsou takové jakoby scénky, které dělali herci z divadla AHA. A až se dodělá kompletně nádraží, tak vlastně ta trasa bude procházet tím podchodem nádražím nahoru na prosek k rybníčku. Rekonstrukce Vysočanského vlakového nádraží vyšla na více než 5,4 miliardy korun. Na trati do roku 2024 vznikne tříkolejný úsek a nová zastávka Praha – Rajská zahrada. Téměř 15-kilometrový úsek, který je klíčový zejména v pražské příměstské dopravě, získá koridorové parametry a vlaky by zde po instalaci zabezpečovače ETCS měly ze současných 100 km v hodině jezdit až 160 km v hodině. Ondřej Švec, Televize Praha. Park Přátelství opět hostil akci Mikroklima. Ta si každoročně klade za cíl upozornit veřejnost na ochranu životního prostředí a třeba i ohleduplnost řidičů na silnici. Návštěvníci se mohli setkat i s řadou zajímavých zvířat. Letos se již po 15. konala v Parku Přátelství na proseku akce Mikroklima. Ta je zaměřená na ekologii, ochranu životního prostředí i bezpečnou a šetrnou dopravu. Je to věc, která je navázaná na Světový den životního prostředí, který je 5. června, děláme to v předstihu z provozních důvodů. Je to akce, kde se můžou děti a veřejnost dozvědět spoustu věcí o životním prostředí, o zdravém životním stylu, o ochraně zdraví jako takovým. A samozřejmě máme tu i stánek zaměřený na bezpečnost dopravy. Máme tu doprovodný program,
myslím si, že best of se je ukázka letů dravců, městská policie s cvičenými psy, s koňmi, armáda s bojovým uměním a samozřejmě v odpoledních hodinách je největší lákadlo opékání buřtů. Zároveň dělá to, co si chci já, pořád se mu přiřazuje. To je taková základní poloha. Půjde pořád proti psovi, neotočí se zády, ale půjde prostě proti němu. Návštěvníci si mohli vyzkoušet, jaké to je být ošetřovatelem záchranné stanici, jak správně vytřídit odpad, či třeba práci s hospodářskými zvířaty. Najdete tady ledacos. Stánky jsou zaměřeny jak na ochranu životního prostředí, tak na prevenci a ochranu zdraví, potom na bezpečnou dopravu. Můžete tady vidět simulátory nárazu, vlastně simulují otočení při nehodě automobilu. A co se týká toho životního prostředí, tak máme tady stánky, které mají aktivity zaměřené na třídění odpadu, na předcházení vzniku odpadu. Máme tady potom stánky, které se zabývají vlastně šetřením vody nebo práci s vodou, nebo jak to nazvat. Potom tady máme stánky zaměřené na přírodu. Klidu prochází tou plachtou a dobře to dopadlo. Žijete jako paviáni. A už je nějaký hukot dětí. A naši koníčci musí zůstat v klidu. Nevyplašíte! Ve volné chvíli si mohli děti vytvořit praktický dárek ve tvořivých dílničkách a odnést si ho domů jako vzpomínku na tento den. Nechybělo ani občerstvení či skákací hrad pro nejmenší. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. V Parku přátelství na Proseku se konal Den dětí s integrovaným záchranným systémem. Akce nabídla bohatý program, ve kterém nechyběla prezentace složek IZS a praktických ukázek, diskohrádky, hudební vystoupení a ani nejrůznější soutěže o ceny. V Parku přátelství na Proseku se konal dětský den v kombinaci s integrovanými složkami záchranného systému. Akce se účastnila jak policie České republiky, tak hasičský záchranný sbor i dobrovolní hasiči. Je tady možnost i náboru, kdyby někdo se chtěl stát policistou a posílit bezpečnostní sbory, stejně tak jsou na tom hasiči, je tady oddělení prevence a dochází tady k ukázkám. Bohužel jsme se trefili tady do konce fotbalové ligy, že jsou dneska v Praze 3 zápasy, takže chviličku tady byli psi a ještě přijdou i koně, ale pak musí všichni na fotbal. Cítíme tu podporu, v podstatě, aby lidé věřili policii, aby se zjistili nějaké věci, co neví, třeba z prevence, stejně tak z hasičů, a aby jsme pomohli k tomu náboru. Součástí akce byl i stánek s ukázkou kriminalistické techniky, kde mohli návštěvníci vidět, jak probíhá práce kriminalistů na místě činu. Ukazujou tady hlavně pro děti odebírání otisků rukou a taky dokážou tady ukazovat, jak se odebírají otisky na místě činu, jinak představujeme nějakou svoji kriminalistickou techniku, jako jsou různý světla a samozřejmě vybavení jako takové. V rámci oddělení prevence si lidé mohou vyzkoušet i simulační brýle. Jsou to brýle, které jim nasimulují účinky extáze a dále potom alkoholu a máme tam nastavenou hranici kolem 2,5-3 promilí. Takže se mohou podívat, jaký účinek budou mít. Přišli jsme na dětský den, protože máme děti, tak aby si to tady užili. A zatím je nejvíc baví skákací hrad. No, chtěla jsem se podívat na hasiče a na koně, a tak aby si to hlavně můj kluk užil. Já jsem se přišel podívat na tady krásné koně české policie, líbí se mi a určitě bych se taky svezl. Zajímalo mě hasiči a policie, třeba jaký zbroje používají a tak. No, těšili jsme se hlavně na krásný, vlastně krásný den a že si to tady kluci užijou, hasiči, policajti. Martínek i s Vojtíkem by chtěli být hasiči, takže si myslím, že jasná volba sem přijít. Mě zajímalo, jak vlastně funguje práce hasiče, práce policistů České republiky. Zajímá mě to. A někdy bych se taky chtěl svíst na koních, takže by mě to zajímalo. Kromě prezentace složek integrovaného záchranného systému tu čekaly na děti pohádky, diskohrádky, koncerty i soutěže o ceny. Pro Televizi Praha Veronika Kuželková. Reportáž ze Dne dětí uzavírá dnešní vydání. Mně tak nezbývá, než se s vámi rozloučit a pozvat vás ke sledování dalších pořadů Televize Praha. Příjemnou zábavu.